Dobrý den, já vás tady vítám. Děkuji moc panu Nečasovi za krásný úvod. A zase je mojí milou povinností, nebo mám takovou krásnou povinnost vám udělat přednášku o testu a zase jsem samozřejmě, mám správný čas po obědě a po Ivanu Wolfovi, což mám strašně ráda. Takže ještě jste k tomu dostali svačinu, tak to je úplně ideální, abyste jako, aby vám ta krev z té hlavy trošku natekla do žaludku a abyste přestali vnímat, takže za to moc děkuji organizátorům. Příště prosím, ráda bych začala třeba 10 ráno. V pohodě. Moc děkuji teda ještě jednou za úvod a teda za dárek. Ráda toho využiju, doufám, že tam nejsou potřeba plavky, takže... Zeptám se, kdo z vás chodí pravidelně na prevenci? K preventivnímu doktorovi jednou za 2 roky, přihlašte se. Super, kdo z vás chodí preventivně k zubaři? Zubař je asi podle vás teda důležitější, jsem pochopila. Je v pořádku, já jsem sama s vámi podělím o zkušenostním obvodním lékařem, ještě jsem ho neviděla. Ale je to pravda, opravdu jsem za posledních 22 let u svého obvodního lékaře nebyla. Z toho důvodu, že si myslím, že si dokážu svou prevenci nějakým způsobem zařídit sama. Asi jste všichni zvyklí, že součástí preventivní prohlídky jsou i nějaké kromě vážení, měření tlaku a podobných věcí také krevní testy. A o těch se tady budeme dneska bavit, protože asi moc dobře víte, že ani ten váš obvodní lékař vám nepředepíše léky na vysoký tlak bez toho, aniž by vám ten tlak změřil, ani na cukr nebo na cholesterol, aniž by měl nějakou krevní diagnostiku. Takže proto i pro mě vlastně oslovení toho, že jsou tady nějaké testy a že se dá něco změřit, pro mě bylo něco, na co jsem slyšela. Vzhledem k tomu, že už mám několikaletou praxi a jak tady zmínil pan Nečas, tak mám i 4 děti, tak jsem si prošla celkem dost velkou proměnou, co se týče i jídelníčků, stravovacích návyků, zvyklostí, od veganství, vegetariánství, makrobiotiky. Strávila jsem v kuchyni s dětma celkem dost času a myslela jsem si, že to všechno jsem schopná stravou a nějakou svědomitou prací jim dodat i sobě. Pak jsem zjistila, když jsem se otestovala, že to není úplně pravda. Takže vám k tomu ukážu i nějaký svůj příběh a svůj test, abyste věděli, jak jsem dopadla například i já. Tady je to o tom, že vlastně každá ta kapka je taková zajímavá věc, protože obsahuje 10 na 20 molekul, což je obrovské množství, to je více než je písku na Sahaře nebo těch jednotlivých částeček. Takže i ta jedna kapka nám dokáže toho říct spoustu, proto krevní test. A vlastně bioanalýza krve v laboratoři Vitas, o kterou si tady pan Wolf zmiňoval, je vlastně laboratoř, která právě nám analyzuje ty testy a která dokáže vlastně najít i takzvaně, jak se říká, ty biomarkery, jako je hluvkupce sena. Červené krvinky, o těch asi spousta z vás toho spoustu ví, ale jenom takové ty základní věci. Proč se testuje z červených krvinek? Z toho důvodu, že ty červené krvinky žijí až 120 dní, protože se nám rodí v kostní dřeni a protože se každou vteřinu se nám narodí 2 miliony a každou vteřinu 2 miliony vlastně zanikají. Tady je vidět krásný obrázek, krásně se nám tady vyobrazí to, jak vidíte tady vlastně tu naší kostní dřeň. A tady jsou vlastně ty jednotlivé červené krvinky, které testuje laboratoř. A je vidět, které ty krvinky jsou vlastně tato značka HAI, které jsou vysoce obsaženy s tou omega-3, low je samozřejmě nízká hladina omega-3 v těch červených krvinkách a naopak tady je vidět rozdíl v tom, kde jich je dostatek. Takhle vlastně probíhá ta analýza. Analýza probíhá v těch laboratořích Vitas, jak jsme se už zmínili, a vlastně je to takzvaná suchá metoda kapky. Suchá metoda znamená, znáte to asi všichni, možná kdo z vás třeba, nebo všichni vás, třeba ženy, které jste byli v porodnici, tak jste se s tím setkali, že vám to mimoču sebrali, nějaký druhý, třetí den, píchli ho do patičky, říkali, že píchnou ho do patičky, odnesou si ho a odnesou si vlastně tu jeho krev z té patičky, dali na speciální filtrační papír, který je vidět i tady, takhle nějak to vypadá. A ty perčíky vlastně umístí ty 2 kapky krve, které se posílají u nás do laboratoře a hodnotí se tam vlastně ty vrozené metabolické vady. To se dělá vlastně suchá metoda kapky se u nás používá už více než 50 let právě na ty vrozené metabolické vady.
Laboratoř tady pro nás Vitas dělá právě tuto metodu suché kapky. V čem to má výhodu? Má to obrovskou výhodu v tom, že vlastně si to může každý udělat doma, může si to vlastně každý zbalit do obálky, každý si to odeslat do té laboratoře. Už to není považováno za nějaký biologický materiál, který by se musel nějak speciálně převážet ve zkumavkách v chladícím boxu a musel být do té laboratoře dopraven vlastně rychle, stačí mu tam i 3 týdny dokonce a i přesto je tam ta čitelnost pořád stejná, ta průkaznost. Tady vidíte i, jak vlastně to probíhá, když se píchne terčíkem nebo tou lancetou do špičky prstu, odkapou se, nechají se odkapat volně 2 kapky krve a tak to vlastně laboratoř tom udělá takové 3 až 4 terčíky v každé té kapce a pomocí chromatografické analýzy vlastně analyzuje nám ty červené krvinky, analyzuje nám rozbor těch červených krvinek a konkrétně vlastně každá ta červená krvinka má obal neboli membránu a vlastně nám dělá rozbor těch jednotlivých tuků, které v té membráně jsou. Tady jsou benefity vlastně toho našeho testu. K dnešnímu datu už 1 291 000 testů bylo uděláno, což je obrovská databáze a víme, jak vypadají různé ty průměry v různých zemích, u žen, u mužů, asi bychom to mohli rozdělit i potom podle veganství, vegetariánství, podle věku a podobně na to ty analýzy jsou. Tady máme jako rozbor, abyste vůbec věděli, co se tam hodnotí v tom testu. To už asi tady zmiňoval pan Wolf o tom, že vlastně máme buněčnou membránu. Součástí té buněčné membrány jsou převážně tuky. Jak jsem řekla, tak laboratoř dělá rozbor jednotlivých tuků v té membráně. Je jich tam 11 základních a vidíte, takhle jsou vlastně poskládány vedle sebe. A co je tam jeden z nejdůležitějších parametrů, je vlastně poměr omega-6, omega-3 mastných kyselin. Omega-6 jsou kyseliny, které nám způsobují nebo spouští záněty. Řeknu to takový jednoduchý příklad. Když se říznete do prstu, tak v místě toho říznutí máte buňky, ty buňky mají membránu a v těch membránách jsou tuky. Tuky, které se nazývají omega-6. Ty omega-6, které se nazývají kyselina arachidonová, tak ta dá konkrétní signál tělu, že je potřeba v tom místě zahájit zánět. A znamená to asi všichni znáte, že v tom místě nás to začne bolet, oteče nám to zčervená. To je klasický projev akutního zánětu. Tak to vlastně probíhá, i když se třeba například vás bolí v krku, když vnikne vlastně do toho krku nebo pomnoží se nám tam bakterie, virus, tak i tak stejně reagují vlastně ty okolní buňky, ty membrány a dají signál tělu, že je potřeba zbavit se toho nepřítele, té bakterie nebo viru. Stejně tak to funguje i jako fyziologický akutní zánět, když někdo sportuje, jde do posilovny, potrhá si tam vlastně svaly a potřebuje regenerovat. I ty mikrotrhliny v těch svalech potřebují obnovu. A aby došlo k té obnově, tak je vždycky potřeba, aby došlo k akutnímu zánětu. Takže my potřebujeme omega-6, které nám ten zánět nastartují. A potřebujeme mít ale ve správném poměru k těm omega-3. Proč omega-3? Už tady asi taky pan Wolf zmiňoval, ty nám ten zánět zastaví. Takže když se řízneme do toho prstu, tak nám to oteče, červená, začne to bolet, proběhne obnova té tkáně, nebo se zbavíme toho nepřítele, té bakterie nebo viru. A pak mají na řadu z těch membrán přijít omega-3, které řeknou stop tomu zánětu. Jo, 6 nám ho nastartují, 3 nám ho zastaví. Já tomu říkám, že na té membráně máme ty omega-6, takové ty, možná to taky zase zmiňovala, to má všechno od Ivana, tyhle ty přirovnání, to tak krásně umí říct. Takové ty vojáky s tou zbraní, ty, co pálí. A omega-3 jsou naopak ty vojáčci bez zbraně, ale s tou bílou mírovou vlaječkou, ty, kteří říkají stop, pojďme tu válku ukončit. Takže shodneme se na tom, že by vlastně to mělo být ideálně vyrovnané, 1:1. Něco nám ten zánět nastartuje, něco nám ho ukončí. A proto je vlastně i v tom testu jeden z důležitých parametrů poměr omega-6, omega-3. Ten by měl být teda ideálně 1:1. To asi, tady to i vidíte krásně v tabulce, kterou udělala paní doktorka Simopoulos, sestavila tabulku, jak by to mělo ideálně vypadat, nebo v určitých projevech potom symptomů, jak se to může projevovat, ty nepoměry. A ideálně by bylo samozřejmě 1:1. Něco nám ten zánět zastaví, něco nám ho nastartuje. A víte, co se stane, když vlastně to tělo nedostane dostatečný signál od těch omega-3, že ten zánět má ukončit? Co se stane? Ten zánět se částečně ukončí,
ale ne úplně v dostatku. Většina z nás, když se otestuje, tak opravdu té omega-3 nemá dostatek a po 6 týdnech ten akutní zánět se mění v chronický. Ten chronický zánět nás už nebolí, on už funguje na jiných principech. Na změně cytokínu, na změně DNA a on je takový ten skrytý zabiják. On čeká na nějaký svůj projev, aby se projevil potom v nějakém symptomu. Těch symptomů je spousta, to si tady můžete třeba zrovna přečíst, to všechno by to mohlo být. Řekneme třeba artritida, astma, rakovina, to jsou všechno projevy chronického zánětu. Ty jednodušší, jako je astma, alergie, lupenka, exém, srdečně cévní onemocnění. S tím se setkáváme celkem dost často. A co ještě potřebuje ten chronický zánět pro to, aby se projevil tou svou chronicitou v tom symptomu? To je něco, co potřebuje ten chronický zánět? Spouštěč. Vždycky potřebuje spouštěč. Něco, co nám vlastně odstartuje na ten venek. Spouštěče asi v životě jste všichni už zaznamenali, kdybyste si udělali nějakou časovou osu svých třeba nemocí nebo projevu svých nemocí, tak byste si mohli zeptat, co se stalo předtím, rok, 2, pár měsíců předtím. Něco v životě, většinou to bývají to nějaké psychické stresy, nebo to jsou i ty fyzické operace, úraz, hormonální změna. A ty nám vlastně odstartují ten zánět na venek. Jo, takže to je velmi důležité, i třeba co já dělám v konzultaci toho testu, tak se ptám i na ty spouštěče. Tady opět vidíte v té tabulce velmi důležité ty parametry. Já jsem tam měla na tom předchozím slajdu poměr 3:1. 3:1, proč? Protože vlastně v tom poměru 4:1 a lépe je velmi důležitý poměr, kde se o 70% snižuje úmrtí na kardiovaskulární onemocnění. Kardiovaskulární onemocnění jsou stále na prvním místě, aspoň teda co se týče střední Evropy. Na druhém místě, víte, co je na druhém místě? Rakovina. Jo, rakoviny jsou pořád na druhém místě, dneska se už do popředí dostávají i jiné nemoci, ale tady asi vidíte i spoustu těch nemocí nebo těch diagnóz, s kterými se setkáváte třeba někde u někoho v rodině. Tady dnešní západní strava 15 až 17 jedné. Řekla bych podle těch testů, co jsem viděla za poslední 3 roky, a už jich bylo určitě, si myslím, tisíců, tak ten průměr 15:1 určitě není, je to horší. Jo, většinou opravdu začínáme kolem 20, 22:1 a hůř. Teď je tady takový bonus, můj osobní. Já jsem říkala, že jsem udělala z toho spoustu z té stravy, spoustu jsem si myslela, že dokážu uvařit, dokážu to dostat do těla tak, jak potřebuji. Vzhledem k tomu, že jsem studovala naturopatii, ještě přírodní medicínu, z klasické medicíny jsem o omega-3 moc nevěděla popravdě. Měli jsme vlastně půl semestr, měli jsme jeden blok v 5. ročníku o výživě a součástí té výživy asi tak během 5 týdnů jsme měli probrat to, co se učí podle mě výživáři docela dost dlouho. A popravdě o omega-3 tam nebyla jediná zmínka. Jediná zmínka o omega-3 na medicíně byla v biochemii, kde jsme se měli naučit ty biochemické přeměny, procesy, nakreslit, jak vypadá EPA, DHA, jak se to mění, ty eikosanoidy a tak dále. To si pamatuju, ale jinak jsme se ve výživě o omega-3 nic neučili. Až na naturopatii, což vlastně můžu říct nějakým způsobem přírodní medicína, jsem se dověděla o tom, jak omega-3 jsou důležité jako protizánětlivá záležitost. A tak jsem je suplementovala. Opravdu jsem mi 10 let, protože se tady Radek zmínil o tom, že mám ty 4 děti, tak jsem 10 let během toho těch těhotenství a kojení ty omega-3 suplementovala. Tady je proto napsáno 10 let užívání a ukážu, jak dopadne výsledek. Jiným způsobem. Když jsem se dověděla o tom, že se můžu otestovat, tak to pro mě byla docela dost dobrá, důležitá věc, protože vzhledem k tomu, že jsem věděla, že v naturopatii je potřeba omega-3 doplňovat a já jsem vlastně během těch těhotenství a podobně pořád měla svou praxi a občas jsem nějakým klientem se potkala, tak jsem i omega-3 doporučovala, věděla jsem, jak je to důležité, ale nevěděla jsem, kde se můžu otestovat. Když si před těmi 15 lety, když jsem studovala naturopatii, tak jsem věděla o tom, že se dá otestovat pouze ve Frankfurtu nad Mohanem, kde ten test stál asi 2000 €, takže jsem věděla, že tudy cesta asi nepovede, ale že udělám všechno pro to, aby jsem té omega-3 měla jak v jídelníčku, tak v doplňkách velké množství. Takhle jsem dopadla, takže nebyla jsem úplně z toho nadšená. Tady samozřejmě jeden zelený tady vyšel, jo, takže super, to jsem byla
Ještě se zeptám, vy jste prostě dával pozor, tady kyselina arachidonová, už jsem se o ní zmínila. Co to znamená ten zelený smajlík tady u ní? Jak jsem na tom? Špatně na tom nejsem, to je ta kyselina, co spouští ten zánět. Jo? Ona má být prostě v balancu, nemá být ani hodně, ani málo. Mělo být tady 6,5 až 9,5%, takže jsem byla někde ve středu, takže jsem zajásila, říkám super, aspoň té omega-6 mám tolik, kolik mám mít. Co se týče omega-3, tam už jsem úplně happy nebyla, jo? Tam je 1,9, jo? To je hodně podprůměrný výsledek, většinou se setkám aspoň se 3%, ale prostě ten výsledek dopadl tak, jak dopadl, měl to být 8 až 12%. To je všechno, co se dá, to není všechno, co se dá v tom testu vyčíst, tady ten poměr omega-6, omega-3. Tak jestli jste dávali pozor, tak by to mělo být 3:1 a lépe. Jo, taky to není úplně ideální. Popravdě, jak jsem se cítila, když jsem se nechala otestovat, ještě teda, když jsem se nechala otestovat, nemyslím, jak jsem se cítila, když jsem dostala tenhle výsledek. Když jsem dostala ten výsledek, tak jsem se nestydila, jako někteří, kteří 2 roky nechtěli o výsledku nám říct, protože se tak styděli. Já jsem se nestydila, věděla jsem, že to není dobře, že si něco musím udělat. Ale když jsem se nechala otestovat, je vždycky fajn, setkám se s tím často, že ke mně chodí lidi třeba na prevenci. Já se ptám, že jakým důvodem jdete? No, my tak jako chceme se dozvědět, jestli jsme jako ne v pořádku, ale co můžeme ještě udělat, aby jsme se fakt jako, aby jsme to zdraví udrželi a podobně. A já říkám, a trápí vás něco? Ne, většinou mi opravdu udělá takový dotazník a většinou tam napíše, nebo někdo napíše prostě tu kolonku proškrtne nějaký obtíže. A já říkám, víte co, ale zkuste se na to ještě zaměřit a podívat se, já se třeba doptávám. A pak najednou zjistím, že bychom to celý vyplnili, protože oni nějaký ty problémy jsou, jenom je už spousta z nás, který je nevnímáme. Jo, já jsem taky v tu dobu, když jsem si udělala ten test, jsem říkala, 4 děti, covid jsme přežili, jsem zdravá, neberu léky. A pak jsem si nechala dělat ten test a říkala, ne, já si musím napsat, jak se cítím, jako fakt, jak jsem na tom opravdu. A říkala jsem si, no, v rodině máme hypofunkční štítní žlázy. Je pravda, že občas jako cítím jako nějaký zvětšení a podobně, takže pozor na to. Pak jsem si říkala, no únava, tak to jsem trošku říkala těm dětem, že jsem unavená. Podrážděnost, no tak to jsem si taky myslela, že to může manžel a děti. Rodí, když se vzbudíte jako podrážděný. A co teda já nevím, jestli jste to někdo zažil, tak já jsem zažila mozkovou mlhu. To znamená, my to často maminky po porodu. Takový to, že si můžete vzpomenout, co jste měli ráno k snídani, jak se jmenuje vaše dítě. A opravdu, když si začnete číst knížku, tak nemůžete se soustředit absolutně. A to já jsem teda nemyslela na veletry, ale když čtete první odstavec, tak zjistíte, že byste to mohli přečíst 5krát a stejně to nikam nevede, stejně nevíte vůbec, o co jde, a nic si z toho nepamatujete. Jo? Takže zhoršená paměť, zhoršení soustředění, odrážděnost, já jsem se to napsala celkem hodně. Takže jenom ti z vás, kteří třeba ještě nejsou otestováni, a ráda dneska kohokoliv otestuju, že to mám ráda, tak ty z vás, kteří nejsou, tak vás poprosím, napište si klidně teď do těch vašich poznámek, jak se cítíte. Jo, opravdu, a buďte k sobě trošku upřímní, podívejte se na to, jestli opravdu vás to ráno nebolí kloupy, jestli jak vstáváte, jak se cítíte po obědě, jestli tam nepřichází nějaká únava, jo, jakou máte paměť, jakou máte pozornost, jestli jste často nachlazení, jestli se nedějí ve vašem životě nějaké věci, které tam úplně být, nebo je tam nechcete. To je jenom tady k tomu testu, až teda k tomu mému testu a k tomu poměru omega-6, omega-3. Takže já bych z toho mohla vyčít, že jsem byla celkem v háji, jo. Nedopadlo to úplně dobře. A bylo to z toho důvodu, že mi chyběly ty protizánětlivé kyseliny, ta omega-3. Co se tady z toho testu dá ještě vyčíst a co já beru za obrovský benefit, a zatím jsem to v žádném konkurenčním krevním testu nenašla, je propustnost buněčné membrány. To bych řekla a stavila bych to na stejnou úroveň, jako je samotná, říkám tady tomu parametru zánětlivý parametr nebo protizánětlivý, ale tady ta propustnost, co to znamená? Do té buňky mají živiny, vitamíny, minerály, všechno, co sníme, všechno to má projít, a aby se z toho stala energie. A naopak ven z té buňky mají ty zplodiny metabolismu, ten odpad. Takže je velmi důležité i třeba pro vás, kteří se snažíte dobře jíst, nebo i berete nějaké doplňky nebo léky, tak je potřeba, aby to prošlo skrz tu buněčnou membránu. Jo, když já potom spolupracuji i třeba s klienty, kteří mají léky na tlak, léky na cholesterol, na cukr,
tak je vždycky potřeba, aby i ty léky měly šanci vůbec do té buňky skrz tu membránu projít. Jo, dřív se říkalo, že je extrémně důležité, nebo nejdůležitější organela v buňce je jádro a řídí všechno. Nebo to řídí všechno. Není to pravda? Podle těch nejnovějších výzkumů, víte, co je nejdůležitější součást membrány buňky? Je to buněčná membrána, protože ta komunikuje. Ona komunikuje s tím okolím, předává informace. Skrz tu membránu se dostávají živiny, látky, jsou v tom receptory. Je to ta komunikační věc, která komunikuje s tím prostředím okolo. Takže propustnost buněčné membrány je pro mě velmi důležitý parametr a myslím si, že i pro vás. Tady ideální poměr by byl 4:1. Co se totiž tady v té buněčné membráně nebo v té propustnosti hodnotí, jsou zase vidíte, že tam je poměr. Něco nám to zlepšuje, něco nám to zhoršuje. Co myslíte, že nám to zlepšuje, tu propustnost? Není to už poměr omega-6 a omega-3, je to poměr nasycených tuků a omega-3. Omega-3 nejenom, že zastaví zánět, oni jsou i extrémně důležité právě jako součástí té propustnosti. Oni dělají tu membránu fluidní, tekutou, to znamená, že skrz tu membránu prochází lépe živiny. Oni jsou takový ty otevírače dovnitř do membrány a hlavně dělají tu membránu i fluidní, to znamená, červené krvinky jsou deformovatelnější, bílé krvinky jsou mrštnější, takže i ty omega-3 jsou zásadní prostě součástí buněčné membrány. Co nám to zhoršuje? To jsou ty tuky nasycené, živočišné. Máslo, sádlo, tučné mléčné výrobky, masné výrobky, takové to, co zvyšuje cholesterol. Ukážu vám to tady. Tady jsem si dovolila takovou tabulečku. Pár výsledků, jo? Tady jenom, abyste se viděli ten poměr, jo? Že to nevychází úplně vždycky dobře. A membrána, ta propustnost taky není úplně ideální. To jsem si tady jen vycucla pár vzorků. A jenom abyste viděli, tady je věk, jo? Tohle to zrovna byli. Většina z nich to byli sportovci, mladíci. Nebudu se zmiňovat, o jaký sport šlo, tady už byly asi nějaký rodiče, ale vidíte, že ty výsledky nejsou úplně ideální. To takhle přeskáču, abyste viděli. Tady to je vlastně rozbor těch 11 vlastních kyselin, co nám dá laboratoř. Tady byste to spočítali jako opravdu 11. A o té propustnosti, tady ty jsou tyhle dva první údaje, kyselina palmitová, stérová. Tady jsem si dovolila jenom na ukázku jeden test. Tady vidíte tu 14. Nahoře mělo by tam být 0, nebo plus 5, minus 5, tady je 14. Jenom se zmíním, je to 15 letý hokejista. A tohleto číslo je celkem dost alarmující, protože už i v 15 letech má tady riziko vysokého tlaku, vysokého cholesterolu nebo diabetu druhého typu. A možná si řeknete, že sportovec, že to není možný, ale dospěli jsme nebo dobrali jsme se s maminkou, že on má součástí jídelníčku nejen ty živočišné tuky, jak jsem tady vyjmenovala, máslo, sádlo, tučné mléčné výrobky. Víte, co tam mají? Ty mladí dneska i sportovci součástí jídelníčku? Energetika, to jsou nápoje a vůbec jako Coca-Cola, jo? Neumí pít vodu, jo? To, co tady zmiňoval pan Wolf. Jestli máte v okolí kohokoliv, koho můžete naučit pít vodu, tak s tím začněte. Jo? A určitě i děti to hodně ocení. Takže jeho součástí stravy tady byla kola, i když dietní, jo? Já chci zmínit o tom, že jsou ještě i spousta kritiků, jsou tady hlavně dvě kritická období v životě. Je to hlavně těhotenství a dětství a potom to je stáří, kde je důležité vlastně ty hodnoty si hlídat docela dost pod kontrolou. Proč? Protože součástí těch omega-3, která se jmenuje DHA, má obrovský vliv na náš mozek a protože je to důležité pro růst mozku do 2 let věku dětí, tak je důležité mít tu DHA pod kontrolou jak u budoucích maminek nebo i těhotných už, a také u těch dětí. Nikdy se mi nestalo, že bych testovala maminku po porodu a dítě a to dítě by dopadlo lépe než ta maminka. Vždycky je to tak, že to dítě se rodí ještě s horšími parametry než ta samotná maminka. Není nutné vždycky to děcko malinké otestovat. Jo? Stačí ta maminka, ale právě víme, že nikdy na tomto děcku není lépe. To je DHA, je omega, která je důležitá pro paměť, pozornost, soustředění, schopnost učení. To je třeba ta kyselina, která mi chyběla, jak jsem říkala o té mozkové mlze. Také to souvisí s prahem bolesti, odolností proti stresu, regulaci teploty. Je to obrovsky důležitá kyselina v našem těle. Říkám, kyselina je to tuk, jo, zjednodušeně. Má to také vliv na rozvoj ADHD,
Takže jsou na to dělané tak studie, tam máte i nějaké odkazy. Tak a tady jsem se ještě dovolila, protože já pracuji hodně se sportovci a chodí za mnou už i mladíci od těch 7-8 let, většinou to jsou hokejistí, fotbalisti, oni sami nechodí, chodí s rodičima. Jo, je samotné, co zase tak moc netrápí. Ale většinou přijdou to z toho hlediska té prevence, že by ještě mohli něco pro sebe udělat, nebo ty rodiče by chtěli, aby ty děti byly výkonnější, lepší. Tohle je chlapec, který měl podezření na laktózovou intoleranci. Každopádně jeho test dopadl tak, jak dopadl. Tady neuvěřitelná disbalance. Takže když to jenom shrnu, vysoká prozánětlivost, z toho důvodu, že má i ve stravě a nedostatek omega-3. A když se podíváte i na tu propustnost, tak to je také alarmující. Vyšlo mu tam, že mu tam chybí v podstatě spousta živin. Já jsem tady právě ještě vám chtěla ukázat, jak vypadá zase ten rozbor. Jo, tady, když se podíváte, tak opravdu alarmující nasycené tuky, tady je to hodně o sacharidech, jo, tady to jsou samé cukry na stravě. A tady ještě je zbytek, tady vám chci ukázat, jak vypadají ty dva nejdůležitější. Tady na tom řádku třetím od spodu kyselina eikosapentaenová a poslední DHA, a kde můžou být ty velké deficity. Tady to je to DHA, to je ten mozek, to je ta paměť, pozornost, soustředění a minus 91% je ta, která nám zajišťuje, která nám zastavuje zánět, ta říká stop tomu zánětu. Tady to máte ještě shrnuté hezky. Je to součástí vlastně omega-3, součástí všech buněčných membrán. Každá naše buňka je potřebuje, proto jsou tak důležité, proto je na nich děláno tolik studií. Ukončují zánět a působí vlastně kontra proti těm omega-6, které jsou zánětlivé. Tohle je můj výsledek po 8 měsících, jenom když vás to pak zajímalo, tak to jsem se nechala já testovat z těch 31 po 1, takhle jsem se dostala po 8 měsících. Možná vás napadá, proč po 8 měsících. Žádné těhotenství tam nebylo, nic takového. Jak jsem se zmínila už na začátku, prvinky nám 120 dní, co jsou 4 měsíce, takže by bylo fajn se nechat otestovat za 4 měsíce, aby se nám všechny červené prvinky obnovily. Já jsem si to nechala po 8, že znáte to Kovářovicko, byla první bosa. Ale opravdu, prostě jsem se dostala k hezkému výsledku. Zase jsem se podívala na ty moje zápisky, jak jsem se cítila před těma 8 měsíci. Musím říct, že už jsem se teda cítila po 5 týdnech trochu jiným způsobem. Mozková mlha téměř vymizela, ale i zmizely vlastně příznaky nějaké hypofunkce štítné žlázy a i podrážděnost, nějaká únava, celkem hezky odezně. Ještě se chci zmínit o dalším testu, což je test na vitamin D, opět metodu suché kapky krve. Možná mnozí z vás mají testy dělané obvodních lékaře, úplně ne, ale třeba jako samoplátci, někde přes laboratoře, anebo někdo, kdo už trpí nějakou reumatoidní artritidou, nebo rozporušenou sklerózou, nebo chodíte na biologickou léčbu, tak většinou i ten vitamin D, anebo někdo, kdo je v péči kvalitního imunologa nebo podobně, tak vitamíny D se dělají. A možná víte i vaše výsledky, jenom si chci zmínit, že vlastně i možnost se otestovat na vitamin D, velmi důležitý test, který souvisí nejenom s imunitou, ale i s distribucí vápníků v těle. Tady si je například vidět jeden z těch testů, jak vypadá, takhle se vlastně dostanete takovýto výsledek, kde je potřeba zase se někde, vidět ty barvy, podle toho vidíte, jaký jste udělali pokrok. A ještě tady se zmíním o jednom testu, který se nazývá HbA1c, to je tzv. Glykovaný hemoglobin. Možná to znáte někdo, kdo máte v rodině cukrovkáře, tak tohle běžně dělá obvodní lékař, nebo běžně teda dělá to diabetolog, může i obvodní lékař, pokud má v péči diabetika. Tak to je test, který nám ukáže, jaká je hladina krve 3 až 4 měsíce zpětně. Můžete testovat každý z nás. Já jsem teď udělala několik testů u lidí, kteří v podstatě ten test dostali jako dárek a tak trošku se smáli tomu, že vlastně oni nemůžou s cukrovkou nic společného, tak můžou. Tady uvidíte, omlouvám se tu angličtinu, ale tady tomu asi každý rozumíte, že 1 z 10 dospělých má diabetes a 1 ze 2 dospělých dokonce žije s tím, že
může být, nemusí být ten diabetes zatím diagnostikován, což je obrovské číslo nebo obrovské procento. Takže dneska málo kdo z nás, kdo neví vlastně, jak je na tom, co se týče toho testu, tak může být v riziku toho diabetu. A pokud je v tom riziku, vám to ukážu tady, pokud se dostane do nějakých těch žlutých čísel, do toho rizika, tak je ještě pořád čas s tím něco dělat. Kdo už je tady v těch červených číslech, tak já se s tím dá vždycky něco dělat, ale už to bude hůř. Jo, takže určitě je fajn se změřit, otestovat, vlastně ta krev, zase se to dělá z červených krvinek, každá ta červená krvinka vlastně má na sobě nalepenou glukózu, ten cukr, pokud je vlastně v krvi dlouhodobě více, než by mělo být, a vlastně se nám takhle tam zůstane přilepený, když to řeknu úplně laicky, a podle toho se vlastně testuje ta hladina, dlouhodobá hladina cukru a můžeme zjistit, jestli jsme v riziku, anebo naopak nejsme. Má někdo změřený tenhle test? 1, 2, 3. Jak jste dopadli? Červený? Někdo jsem slyšela? Ne? Teď jsem právě hodnotila 3 testy a všichni byli tady v těch žlutých číslech, takže tam jenom doporučení, určitě si s tím dá dělat hodně, co se týče stravy, hodně, co se týče pohybu, ideální kombinace. Tak to zase vypadá výsledek, toto je zase ideální výsledek, někde už v těch zelených číslech, tady dokonce i potom procentuálně vyjádření, jak vypadá ta ochrana před nějakým zdravotním rizikem. Tady máme ty 3 testy napsané, jaký bude 4., to nevíme. Každopádně já nejvíc využívám balanční test, využívám ho každý den v ordinaci, někdy vícerokrát. Každý, kdo ke mně přijde, tak balanční test je součástí vlastně vstupní prohlídky nebo součástí té prevence. Z toho důvodu, že vlastně já vím, jestli je v zánětlivých parametrech, jakou má propustnost vnitřné membrány, a na tom je vždycky důležité začít pracovat. Jo, pak vidím krásně, jak ty lidé jdou do toho s tím progresem a dělám kontrolní testy za 4 až 6 měsíců. Takže vám děkuji za pozornost. A kdyby byly nějaké dotazy, tak teď klidně hned, nebo? Přestávce dáme. Po přestávce, pardon. Já jsem to asi protahla, že? Takže děkuji moc za pozornost a přestávka 10 minut? 10 minut.